Mezi FK Kralupy 1901B a AFK Veltrusy bývají většinou plné emocí a vyhrocených situací, kdy si mezi sebou hráči ani fanoušci nedají nic zadarmo. A nejinak tomu bylo poslední květnovou neděli při dalším vzájemném střetnutí. Na první střelu se čekalo do 7. minuty, kdy jako první otestovali brankáře Veltrusy. O 2 minuty později to zkusili Kralupy, nadějná střela ale byla bránícím hráčem zblokována. Kralupy si vytvářeli jednu šanci za druhou, ale chyběla přesnější koncovka nebo štěstí. I rohové situace se domácím hromadily, ale byly to právě do té doby poněkud pasivní Veltrusy, které v 19. minutě překvapily gólem po rohovém kopu. Od té chvíle se herní síly vyrovnaly a naopak Veltrusy měly mírně navrch. Kralupy to ale rozhodně nezabalili a po sérii šancí se štěstím skončil v síti pokus, který napřed gólmanovi hostí vypadl z rukavic a dorážející kralupský hráč měl už u prázdné brány snadnou pozici. Vyrovnáno na 1-1. Ve 36. minutě pak Veltrusy nebezpečně ohrozili kralupskou branku, kdy se golman domácích po prudké střele jenom ohlédl. Naštěstí pro domácí šla těsně mimo. Kralupy ale o 3 minuty později kontrovali nebezpečnou střelou k tyči, kterou ale brankář Veltrus vyrazil na roh. V nastaveném čase pak golman hostí opět chyboval, ale míč nakonec vytáhl mimo tyče a zabránil tak prakticky jistému gólu. Na druhé půli se bohužel neblaze podepsal výkon rozhodčích. Nejprve v 64. minutě po sporné situaci uznali gól Veltrus na 1-2, kdy domácí a v podstatě všichni hráči úplně přestali hrát, ale zároveň se nějakou záhadou dostal míč za brankovou čáru. Podle rozhodčích ale bylo vše v pořádku. Kralupy ale tlačili dál a už o 7 minut později se ujela střela osamoceného hráče před veltruským brankářem a bylo opět srovnáno. Když už to ale vypadalo, že týmy se rozejdou smírně 2-2, tak se do samostatného úniku dostal Dominik Neumann. Golman Veltrus sice gólový pokus překazil, ale rozhodčímu se jeho zákrok nelíbil a nařídil penaltu. S tou si zase pro změnu poradil Dominik Neumann a utkání nakonec pro domácí skončilo šťastně. Vítězstvím 3-2. S tím se ale nechtěli smířit fanoušci Veltrus a velká hádka mezi všemi mohla začít. Prostě, nevím co na to říct, prostě to je fotbal, prostě hra se přejdová z jedné strany na druhou a šance jsou na obou stranách. Dneska to bylo krásně vidět, šance na obou stranách, goly padaly. Já jsem pyšnej na náš tým, jsme hráli dobře, hráli jsme po zemi. Kralupy to nakupávali první poločas balony, já už jsem taky nadával na rozhodčí. Prostě hrajeme fotbal, tady hrajeme třetí třídu pro radost a jestli to budou furt pískat tady ty lidi, tak to taky nikdo nebude hrát ani, prostě nikdo nebude bavit. Další utkání, snad už ne tak emočně vyhrocené, čeká Kralupské v neděli 4. června, kdy zavítají na hřiště TJ Sokol Horní Počapli. Pro Kralupy TV Ondřej Švec.